Čaute lidi a vítejte u mého dalšího videa a dneska si zahrajeme hru Geometry Dash. Tak to už jsem udělal, tohle taky. Jdeme na trojku. No. Tuhle hru nevím, tam mě strašně baví. Jednou jsem mi skoro projel, pak mi spadl telefon někde do háje a já jsem se totálně rejčnul. Jedu %71%. Jo. Ještě trošku. Neposer to Vášku, ne. Ne, smíš, ne. Fuck off. 87%. Děláš si prdel. Jedem dál. Jedu do... No tak jako nevím. Pokakal se asi z toho, že pořád nedám to asi nechci. Teď se budu pokusit vzít tu minci, nebo co to je. A mám ji. Ale teď to musím dát na 100%, takže jedu stále. Ne, pokakal jsem se ještě. No ty vole, zrovna mi tam přistane pak. No, úplně bez té reklama. Ne, to ne... Jedu. Opět tu minci chci vzít a mám ji. Ne. To už mi není rozhodnout. Dobře, jdeme na 4. Nesmím spát, no nebo budu nejblbější. Jedu stále, ne, nesmím spát, no ne. No, jako to bylo rychlý. Ne. No zase. Tak 5, no. To je asi rekord.
A jako to je zvláštní, já nedám 4, ale dám 5, jako dávám teďka. No, jako ať to nezakři. A tohle by bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám líbí, tak lajkujte, sdílejte a hlavně odebírejte. Tak čus.